Ve Velkých Pavlovicích mají myslivci poměrně početné zastoupení a často pořádají zajímavé akce. Ku příležitosti června, měsíce myslivosti, si připravili něco i pro děti. Po stopách pytláka Floriana bylo netradiční pojetí Dne dětí zaměřené na přírodu a zvířátka. Možná proto je to, že... Můžete nějak představit dnešní akci, která se koná na myslivně ve Velkých Pavlovicích? Tak jedná se o dětský den po stopách pytláka Floriana. Je to akce, která se koná u příležitosti červen, měsíc myslivosti. Děcka si tady projdou přírodovědnou stezkou, kde poznávají rostliny, zvířata, stopy, co do přírody patří, nepatří, jo, na různých stanovištích. Nakonec si opečou špekáček, bude tady předváděčka dravců, tady jak můžete vidět, takže děcka stráví celý odpoledne v přírodě. Jaké stanoviště máte pro děti připravené? Tak je to poznávání rostlin, poznávání zvířat, co do přírody patří, nepatří, střelba ze vzduchovky, poznávání přírodnin a nakonec hod čiškou na prakticky pytláka, který ho vyženou z revíru ven. Ne, ještě jednou, Emi, ještě jednou. Dej mu pytlákovi. Dej mu ho ven. Moronosu. Dobrý. Už ho trefila. Tak to je dobrý. Stanovišť, na kterých děti ukazovaly, jak moc znají přírodu, bylo celkem 7. Co mají děti dělat na tomto stanovišti? Na tomto stanovišti děti poznávají zvířátka a ti starší ještě k tomu mají přidaný jako poznávání parohů. Děti dneska spíš sedí teda u počítače, než aby chodili ven a zajímali se nějak o zvířata, ale i tak mě zajímá, jak jim to jde, jsou v tom dobré? Jsou v tom dobrý. Jsou v tom dobrý, akorát ti nejmenší situace tam nějaký zvířátko jako nepoznají, ale to je většinou způsobený, že to je vyfocený trošku jináč, než to znají jako z počítačů. Co mají děti dělat na tomto stanovišti? Na tomto stanovišti poznávají vlastně různé druhy stromů, potom se podívají aj do zahrádky, jaké různé byliny tam jsou, bramboru tady poznávají a takové věci. Které stromy tady máte, podle čeho jste to vybírali? Vybírali jste, ať je to pro děti co nejlehčí, nebo je to takové přiměřené? Tak jsou to stromy, které tady najdou většinou v okolí, nikde daleko jsme pro ně nejezdili, takže základní dřeviny jako dub, borovice, lípa, takové stromy, které by měl poznat každý. Kromě těchto zajímavých stanovišť na děti ještě čekala ukázka sokolnictví. Dobrý den, já jsem Adam Svoboda, jsme ze Židlochovic, tady za mnou moje kolegyně, tady je Mirka Šedivá. Spolek nemáme, jsme vlastně takový sokolníci právě, kteří jezdí na takové různé akce a děláme právě, snažíme se přiblížit lidem naši profesi nebo to sokolnictví, právě ten koníček krásný. Které dravce tady dnes máte, které dětem vlastně budete dneska ukazovat? Takže máme tady, já právě mám na ruce Káně Harrisovo, to je vlastně jeden z našich sokolnictví, začíná to být jeden z našich nejběžnějších dravců, kvůli jejich inteligenci. Tady můžeme vidět naposledu poštolku obecnou. Kolegyně má na ruce ještě samici Víra Velkého. Tady máme sovu pálenou, která právě můžete vidět, jak kolegyně vyskočila na záda. A tohle jsou vlastně všechny dravci, které máte, nebo jste si přivezli jenom nějaké vybrané dneska? Máme vybrané dravce, ostatní dravci přepeřují, vlastně teďka je na jaře doba přepeřování. Je důležité, aby si právě neponičili ty nová pera, protože ty už jim v dobu celého roku nenarostou. Musí zase počkat až na další jaro, že by se museli nějak spravovat případně. Myslivecký den dětí nese poměrně zajímavý název, Po stopách pytláka Floriana. Ale kdo to vůbec ten pytlák Florian je? Pytlák Florian je doopravdy smyšlená postava. Podle Florian je podle názvu tady toho kopce, který je za vámi, který se nazývá Floriánek a tady ta myslivna je pod Floriánkem. Takže podle toho pytlák Florian a není to nic, tak jak hasiči z nás už nějak se ze srandy snažili našknout, že jejich patron Florian není žádný pytlák, takže není to jejich patron a je to naša smyšlená postava. Po splnění všech úkolů na stanovištích na děti čekala krásná odměna. Dali si kofolu, opekli špekáček a dostali pár dárků. Co říkáte na tuto akci? Já jsem velmi spokojen. Mají to tady krásně udělaný a myslím si, že perfektní pro děcka, naprosto super.
Kdybyste mohl říct jedno stanoviště, které vám pro děti přijde buď nejpřínosnější nebo nejzábavnější, tak které by to bylo? Určitě poznávání ptáků, zvířat a jejich stop. To si myslím, že ty, jak je to udělané, vlastně ty dřevěné čtverečky, tak je to paráda, je to moc krásný. V době, kdy děti spíše sedí u počítačů a tabletů, jsou podobné akce více než důležité. Děti se formou hry vzdělávají o přírodě a třeba se díky tomuto z některých z nich stanou později myslivci.